Trenérský tým máme rozmanitý. Dá se říct, je to od 25 do 50 let. Je tady 22 trenérů. Myslím si, že se nám podařilo opravdu natáhnout vhodné lidi, kteří dřív hrávali. Trenér do malých klubů má tady roli, dá se říct, asi tu nejvyšší, která je možná. Jsme v podstatě tři, kteří jsou ve vedení klubu, takže on má na starosti celou mládež a má pravomoce naprosto největší. Tak hlavní povinnost je tady ty náborové akce, komunikovat se školama, se školkama, pomáhat jim v hodinách, co chodí sem bruslit. Hlavně věnovat se mládeži, od koordinovat tréninky, chystat tréninky, navštěvovat tréninky, od přípravky po mladší žáky. Snažím jezdit na semináře pořádané Českým hokejovým svazem na téma trénink mládeže. Komunikujeme hodně s trenérama v okolních klubech, komunikujeme s regionálníma trenérama. Je potřeba zvednout hráčskou základnu, protože od jistého roku ty hráči ubývali. Já si myslím, že se to hodně zlepšilo teďka poslední roky, ale samozřejmě je na čem pracovat, jo, neusnout na vavřínech. Věnovat se novým trendům a prostě věnovat se i těm nejmenším.